Dalo to, ale... Ne, v pohodě, on to ještě neodemknul. Takže... Tak jaký byl pro tebe závod? Nejčeště já gratuluju, a jaký byl pro tebe závod? Závod to byl opravdu skvělý závod, no. To byl takový jako trošku jinačí, tím, že to není moc technický, nebylo tam moc jako v terénu, byly to spíš tyhle cesty, tak vlastně se to takový jako taktický, jo, což my většinou jako nejezdíme. Takže to bylo zajímavý, no a já musím říct, že já jsem prostě... Zkusila jsem to, kde to šlo a jako myslím si, že jsem to měla rozjetý výborně, jako jsem moc spokojená s výsledkem, samozřejmě člověka mrzí prostě. Co chybělo k výsledku k tomu prvnímu místu? To už je druhý místo, chtělo by to nějak... No, už jich je několik, no, za poslední dvě sezóny, no. Ale prostě druhý místo je pořád skvělý a no, byla jsem určitě, zase o kousíček blíž a... Nevím, no, těžko říct, jako co dneska chybělo, já samozřejmě v terénu jsem trošku na tom líp, takže to, že to bylo takový jako spíš jenom jednodušší, tak možná nebylo úplně ideální, ale zase mě třeba to, já bydlím ve vysoké výšce, takže to mi vyhavovalo, takže jsem se jako snažila vlastně za to vzít a trošku všechny unavit a jako spokojená jsem, no. A, takže ti vyhovují víc taky jako techničtější trasy než tohle? Určitě, no. A, máš ráda taky ty umělý překážky, jako třeba v Bernu, no, takový ty skoky? Tak něco z toho, no. Někdy to jako je trošku do extrému. Aha. Já spíš mám takový jako ráda ty tratě, ještě pořád takový ty přírodní, ale těžký, no. Jasně. No, ne až tak úplně to vystavěný, ale to je prostě budoucnost těch bajků, no. Ty okruhy se zkrátily a nemají v podstatě s čím tam pracovat, tak tam musí kolikrát vystavit ty jako zajímavější úseky, no, takže člověk se s tím musí poprat, jestli chce nebo nechce, no. Co říkáš na to, že příští rok budeš muset obcestovávat úplně celou země kouli? Já jsem zatím se na to nedívala. Bylo to Afrika, Austrálie, Evropa, Amerika, Evropa. No, ten můj příští rok je zatím nejasný, ještě to není naplánovaný, takže uvidíme, no. A určitě teď se na to nesoustředím, no. A do Jižní Afriky se teď chystáš na mistrovství? Ano, ano. A bude první místo? Kdyby to šlo tak naplánovat, že jo, ale prostě... Člověk si to musí vyjet, takže... Ale ta trať by ti tam asi mohla vyhovovat. Trať je tam dobrá, tam je trať technickější a náročná, ale říkám, no, prostě bajky jsou zajímavé v tom, že to nikdy není, to není atletika, my prostě se... Nebudeme běhat na 400 metrů, jo, takže člověk se musí poprat ze vším a já se snažím prostě připravit na všechno, no. Jasně. Tak jo, gratuluji ještě jednou a hodně štěstí. Já, není tak.